Ahojte lidičky, budeme natáčet Toka Boka World. A budeme mít zaparák toto. A kdybyste tady slyšeli nějaký mňoukání, to je můj kocourek. On mi tady udělal bordel. To nevím. A můžeme jít na to. Lidi. Já vám ukážu to, jak hrál. Počkejte. Tata je táta. Maminko. Kubík. Starší segra. Počkejte. Můžeme jít na to. Dneska je ráno. Dobrý den je. Dneska mě nebude budit. Já nevím. Proč ale dneska jdu do školy. Tak musím mít nějaký hezký oblečení. Dobré, na toto. Ne, na to pro mě nějaký oblečení, protože prší venku. Nějakou buničku. Počkejte, lidi. Dneska si vezmu toto. A ve škole si toto vezmu. Jdu pro svůj baťoch. Ten můj baťoch budu mít zase venku. To je jako vždycky. No jako vždycky musím mít mokrý baťoch do školy. No a já jsem zapomněla, že tam máme jako střechu. Takhle. Že tam asi už neprší. Tak já to zavřu. Vezmu si v škole toto. Tak. Do školy se potřebuji vzít toto. Já se vyndám popit. Tam se musím vzít na hodinu ještě. Toto. Tak. Ne. Jsem si to oblečení dát tam, tak jsem vzít toto. Jo, tak já si vezmu toto. Ne. Já už si to musím všechno, tak nemusím. Tak, musím mít buď ještě nějakou čepici. Tak, tuto. Vzbudit maminku a tátu. Tátu je nechám spát, protože táta má dovolenou, ale mamka tady taky. Mami, tati, stávejte. No, co je? Je ráno, oblečte se. Já nejdu do práce, tak se obleču toto. Já nejdu do práce, takže já se je obleču. Kde mám ty šaty? To si já třeba vezmu. Asi si vezmu toto domovní. Já se to nějak oblíkám. Ale pojď, táto. Musíme ji udělat ještě svačinu do školy. Seni, tak.
Co chceš do školy? Nevím, vyberu si, počkej. Tata. Máš pití? Máš pití? Vůbec? Jo, mám. A ještě tenhle donut. A musím do nějaký misky. Máš misku? Ne. Teda jo, nemám petlíček. Jak fakt? Tak počkejte. Do tohohle si to můžeš dát. No taky jo. Ještě můžu toto? Jo, vem si, co chceš. Mami, já to musím mít otevřený. Jo. No tak ahoj, mami. Dešník. Nemám. Běž. Ahoj. Ahoj. A jsme tu zase sami. S píčkem. Promiňte lidi, že tak mluvím, ale... Co to děláš? Já jsem tu poprvé. Vy jste kolikátci? Kolikátka jste? Ne, kolikátka jste vy? Čtvrťáci. Ty vypadáš na třeťáka. Ne, já jsem páťák. Promiň. Už budeme hodní. Nevá. Však je tady toaletní papír. Nás to pořád nutí, paní učitel. Paní tam ta pořád, aby jsme to měnili. A však to nic není. Líbila se ti ta holka? Ne. Mě teda jo. Když máš na ní kruš. Jo. Zítra přijdu jako pešák.
Promiňte, lidičky, já jsem mluvila na moje kocourka. Promiňte, fakt se omlouvám. Lidičky, mě už to nebaví. Já už budu muset končit. Ahoj.